Jo. Strašně. No tak, ale ono zase na druhou stranu vás, bych řekl, spojoval úspěch. On úspěch spojuje líp než neúspěch. To je pravda. Ten malinko rozděluje. Ale kdo vás vlastně kdy přiřadil k sobě? Jako kdo to vymyslel, že jste byli to duo kamélie? No tak my jsme nejdříve byli u Pepíka Laufra. Tam bylo trio. A já potom byla u Jirky Korna, tak jsme se prolínali, ale pořád jsme spolu kamarádili. Vy už jste se znali, když se každá zpívala. Pepíka Laufra z kapely, ze show. Aha. Jo, takže jsme se znali velmi dobře. No a potom vznikla situace, kdy já jsem končila u Jirky Korna. Dana porodila miminko. Aha. Tak. Ani jedna jsme nevěděli, kudy dál. Kudy dál, co s tím. A tak nás napadlo, tak teda Hanku to napadlo. Mě to napadlo, ano. Vy jste i takový synchronní v rozhovoru, že? Ano, my se velmi doplňujeme. To je úžasné, no. Já to koukám, jak na zjevení. No po 35 letech, co chcete? 35 let, to dělá divy. No ne, a večer jdete každá do svého domu, jako, nebo ano. Bytu? Teda. Odcházíme do svého bytu, ale někdy taky ne. Někdy taky. Záleží na tom. Záleží na tom, jak se pozdě vracíme. No ale co vás tak zdrží s dovolením? No, já nevím, já prostě jsem nespolkla ty hodinky asi včas a prostě jsem se nebo narodila o půl hodiny později. Já nevím, prostě mám času dost, zbudím se radši o 2 hodiny dřív. No. A pak najednou... Ale ono je to třeba i, když někam... Pak najednou je pozdě, jo? Pak najednou... Jsme na, máme jít na jeviště. No, taky to má i takhle v šatně. Pozor, jo, to je šatně, přijedem klidně o 2 hodiny dřív, já jsem tam ráda brzy, aby se to tam prošla. Ano. Jo, všechno v klidu. Dana, no, o 2 hodiny dřív jsme tam. A já říkám, Dano, tak máš hodinu, jo? Protože Dana natáčky na hlavě a... Připravuje se. Za chvíli říkám, máš půl hodiny. Dana natáčky na hlavě, připravuje se. Pak říkám, Dano, máš 5 minut. Dana natáčky na hlavě, připravuje se. A já říkám, tak já jdu, jo, tak přijď. Jo, na jeviště. A přišla jsem na to jeviště sama. Jo? Jo. Taky se stalo. Jednou se to stalo. Ale for by byl, kdyby přišla v těch natáčkách, to bych brala, jo, na to jeviště. Jo? Ale já ona ne, ona rychle, nestačí nic udělat stejně, jo, takže je to takový... Mějme se tam o 5 hodin dřív, já to prostě nestihnu. Jo, takže ono vlastně nemá cenu, abyste jezdila dřív. Ne, to vůbec ne. To nic nedělá. To... Naopak, to je ještě horší. To je škoda, protože stejně přijdete horší. Pozdě, takže je to promarněný čas vlastně. To je ještě vlastně. Horší prostě. Prosím vás, jaký kvality tak museli dodat? Hanko, povídej. No tak zhruba, každá za sebe, že jo, asi každá máte trošku jiný kritéria. Ježiš, tenkrát, no já nevím, no. To je těžký. Co je na tom těžkýho? No musel být, tenkrát jsme bohužel vždycky nalítli na takového šarmantního krasavce, že jo. No tak to je kravina. To je špatně. No. To je špatně, no. Že jste nezavolali, no. Já bych vám řekl, rozhodně ne šarmantního krasavce. Ne, to už víme dneska. No, to jsou kreténi, všechno. Tam nahodou. Skoro není výjimka. Když jsem se na vás dívala jako na prince. No ale já hrál vadnýho prince. Jako. Zas bych naletěla. Já hrál vadňouše, ale... No dobře, ale takže jste nalítli šarmantním krasavcům, no tak to chápu, to je to chvilkový okouzlení. A než zjistíte, co je zač, tak už... Nám to trvalo tak vždycky 3, 4 až 5 let, no. Sice máme krásné děti. Jo, to já taky. No ne, tak ale taky jste neměli sport třeba, že byste se obě zajímali jako o jednoho nápadníka, to nevzniklo. Ne. Já jsem se vždycky divila, úplně jiný vkus, jo. A vždycky jsem se divila, člověče, jak je to možný, že tenhle se jí líbí. Jo. A já to samý, jak se zase... jí může tenhle zrovna líbit. Jo. No. Jo. A mně se líbil ten druhý zrovna, takže nakonec to dopadlo dobře. Jo. Jo. Mě uhnal. No a takže... No ne, ale tak já myslím, že jak to bývá u těch kapel, oni něco popijou, pak bušejí na ty pokoje, ne? Ale ne, na naše, to si nedovolili. My většinou jsme s ním, když to bylo takhle v kapele s Pepíkem, tak tam třeba v Ostravě byla, že jo, takový vyhlášený bar, jak se jmenovalo? Salajka. No tak tam to jsme měli větší výdrž než oni, takže oni museli bušit jinde. Jo. No, jako... že my, aby nebušili na nás, jsme to vydrželi až do závěrečky. Jo, takhle, vy jste radši byli v baru, než aby vás otravovali. No, protože to se nedalo, jako, co je v domě, není pro mě, že jo? Jo, to platilo. No. Kromě. No, ale... Víte co? Ne. Zase já. Ne, tohle bylo.
Já to by mohla říct, paní Hana. No, mohla, ale radši ne. Radši ne, ale ono to bylo takový bylo jako zajímavé. Těžký. Já si říkám, Hanka potom říkala, prosím tě, proč jsi nevzala toho druhýho? Jo, mohli jsme být taková východní ABBA. No jo, no, to je pravda. Jo. Že bychom vytvořili takovou krásnou východní ABBA. Jo, že byste byli vlastně, aha. No, no, no. No náhodou s jednou písničkou jsme vystupovali společně. To jsme vystupovali. Keslu. Ale Enko mělo partnerku. No ale teď jsme něco zamluvili. Partnerku. Počkejte, čili když došlo na háčku, tak vy jste se s Enkem takhle zblížila v té recepci? No, ne, no jsme si povídali, protože co jsme měli. Ne, povídali, no. Ale že říkáte, Enko mělo partnerku. No, no Enko mělo pevnou partnerku, tak přece já jemu nebudu šlapat do zelí. Olo, olo. Ale. Jenom trošičku, no. Jo. No, no dobře, ale ptal jsem se, a vy jste si partnera potom našla kde? On si našel mě zase. Zase, no, tak to u vás asi tak bylo, že jo, no. Tradič. A to bylo kde? No, no, no. No ne, tak ono to nebylo tak dlouho, že jo, ty partnerské vztahy. No to nebyly, no. No, takže vy si tu svěžest vlastně udržujete my díky tomu. My si udržujeme, ano. A vystupujete pořád, že jo, teď zase budete nějak vystupovat v Německu dokonce. Budeme. Bude nějaký vzpomínkový Kessel Buntes? To bude hodně zajímavý. Že jo, že jo. A to Kessel Buntes to byl takový určitý vrchol v komunismu, že jo. Jo. Jako i pro televizní diváky to asi bylo, ano, že to bude Eichess. No a pompézní highlight, show okay. Jako. Mm-hmm, a to bylo něco. A bylo to taky pro ty vystupující tam? Senzační. Jo. Senzační. A v čem? Tam bylo ve všem. Tam prostě se vám nestalo, že by někde byl nějaký stres. Musím vám říct, teda poklonu, že tady na tom pořadu nebyl taky žádný stres. My jsme trošku Němci tady, no. Velmi příjemná, příjemný celý personál, kapela báječná. No. Víte, co pičování to stává. Ne, ale tak to je pro účinkující nezbytný a kdo to neví, je amatér. Ale tady amatér. To nikdo nevěděl. To tak do dneška. Přesně tak. Často dělají takový, pojď panáku, odsluš to. A... Tak, přesně tak. No a takže to se vám líbilo, že i to prostředí bylo takový profesionální? Naprosto. Jo? Všecko. To nemělo chybu. Nikdy. Světla, kamery. Může to opravdu bylo velkolepý. Protože... Bylo to velkolepý. No a takový vaše nejlepší období doma v Česku. Který? No ty začátky. Začátky, začátky, proč ano, začátky? Ano, ano, ano. No tam jsme se vyhoupili úplně. Jo, že to byl takový let. Přitom, promiňte, vy jste... Jedna jste z Prahy. Já jsem z Moravy. A vy jste z Moravy. Mm-hmm. Vy jste vystudovaná, co jste to vystudovala? Já jsem vystudovala stavební průmysl. Stavební průmyslovku. No. A vy jste ráda rýsovala sem čet nebo co? Ano. To vůbec nechápu. Já taky ne. Taky a ne. A mě to tak bavilo. Vás to bavilo? Opravdu, ještě? Mě bavilo jako rýsovat. Jako vůbec. A co jste rýsovala? Tak například, já jsem byla zaměstnaná potom, když jsem vystudovala v Tesle Rožnov, ta už neexistuje. Ano, tu pamatuju. Jako projektantka. A například jsem tam navrhovala, protože já jsem dělala pozemní stavby, tak jsem navrhovala vodíkárnu. Vodíkárnu? Ano, vždycky jsem se ptala, jestli ještě stojíš. Vy jste jako dělala návrh toho projektu? Samozřejmě jsem to konzultovala, protože jsem byla začátečník. Jo, to jste hodná, že jste to jako ještě... No, dělala, ne, že bych úplně sama přišla a řekla, udělám vodíkárnu, to ne. To ne. Ale docela mě to bavilo, jako pracovat v tom týmu na tom, jako ale já ty rysy, to já vůbec nemůžu pochopit, že to někdo, nejen, že to zvládne, a že ho to ještě baví. Baví, no. No. To má společnou. Já ještě dneska umím psát od ruky takovým tím písmem, podle, jak je ta šablona. Já vím, ta umělohmotná no, no, no. Já vždycky s tuškou v tom a kružítko třeba, odporný no. Předmět. Já nikdy nevěděl, kde je ten hrot a kde je ta tuha, že jo, vždycky. Jsem to zabod tuhou a kroužil jehlou, hele. No to rvalo papír, že jo. No, no. Tak a já měl spolužáka, ten za 10 korun rys mě dělal a mě zrujnoval. No. Ale a vy jste nebyla takhle technicky disponovaná? Já jsem měla disponovaného technicky tatínka. Tatínka. Takže cokoliv jsme s bratrem namalovali nebo napsali, tak bylo špatně, protože to bylo právě takhle neestetický, nebylo to to no, dokonalý no, to, přesně to. V tom úhlu, jak to má být. Ale vy jste z Prahy, že jo? Já jsem z Prahy. No, a... Já jsem dokonce skoro ze Žižkova. Vy jste skoro ze Žižkova? No. No to je krásný. No. No a vy jste taky studovala? Já jsem taky částečně studovala, ano, ano, ano.
Částečně? Tak já jsem studovala gymnázium. Jo, to chápu, to já taky. Taky, no, kam s náma, muselo, že jo, kam no. S náma, jinak... No a vy jste doma chtěla? My jsme měli, ne, my jsme... Dávala najevo, že byste chtěla zpívat? My jsme chtěli, ale s vámi taky nevěděli, vy jste byl talentovaný na všechno, a tak s váma taky nevěděli, doma si to nemysleli teda. Aha. No, mě taky ne, teda, ale říkali, kam s ní, no tak na gymnázium, pak se uvidí, no. No a byste neprojevovala tendence být zpěvačka nebo dělat něco? No, já jsem si našla jako malá holka dětský pěvecký sbor Československého rozhlasu. Aha. A tam jsem, protože jsem to v neděli vždycky poslouchala, ten sbor, a hrozně se mi líbily ty více hlasy a tak dále. A pak jsem jednou slyšela, že dělají konkurs. Takže jsem prostě přemluvila, já jsem chtěla říct ukecala, ale přemluvila moji maminku, aby tam se mnou šla. No, a takže vlastně už od první třídy nějak začala tak, zpívat? No, nejdřív přípravný sbor, 4B, 4A, 3B, 3A, 2B, až 1A. A to vy bez dětských sborů od rýsovacího prkna? Já jsem, ne. Ne? Já jsem chodila také do dětského sboru, ale nespívala jsem v tom sboru, já jsem vždycky zpívala ty solíčka. Aha. I pan učitel Mareček řekl, Aničko, pojď dopředu, budeš zpívat solo. Aha. To se tady zůstalo. Jo. Ano. No. No a zpívala jsem od svých 16 let s kapelou. Jo. A jak to máte dneska? Která z vás rozhoduje, která ta písnička je dobrá, která ne, nebo kterou... Budete dělat, kterou ne? Tak my jsme oslavili zase ty Ormovce, že oni nám... Vy jste s nima dělali úplně první desku, ne? Všechny. Že jo? A ta první, ta vznikala v nějakých ještě velmi takových... Ta vznikala v bytě. Podmínkách. Ta vznikala v bytě, ano. Jo. To bylo u Pavla doma. V obyváku měli režii a my jsme zpívali v Přecínce. Vy jste zpívali v Přecínce? V Přecínce jsme zpívali. A zase ještě v jedné místnosti měli tam se dělali bicí, že jo, prostě měli to celý byt, měli takhle udělaný. Jako bylo to senzační, jo, protože... A zvuk byl dobrý, ne? Senzační, super. Protože tenkrát nebyly ještě ty, začaly synťáky, ale takový ty různé zvuky a bubínky, tak to kluci vždycky chodili a teďka v nějaké kastrol vytáhli, co se jim hodilo, nebo oni už ani nevědí, jak to dělali, jo, ale prostě hledali to. Různý zvuk, který by se jim tam hodil. No dneska to všechno koupíte, vlastně už ty zvuky a tak dále, tak už to. No dobře, ale dneska, když se rozhodujete, kterou písničku, tak rozhodujete se nějak? Máte... Rozhodujeme, jo, no. A musí... Tak já vždycky to jde nejdřív přeze mě, tak jo. Já na to, no. Vy jste taková nadřízená trošku, jako no, v tomhle. No to se nedá říct. No v tomhle říct. Třeba, ne? No tak trošku, no. Tak trošku. Malinko. Pak to dám Daně, se jí nějaká líbí, nebo to. A mně se toho líbí víc. Totiž. Jo takhle, no. Aha, takže se toho líbí ta přísnější víc, musí rozhodnout. No a když jedete někam na vystoupení, tak jak to máte, která řídí? Začali kejvat obě. Obě dvě. Tuhle jsme jeli na vystoupení někam na Moravu a já říkám, takhle jedeme a už se smívalo, byli jsme na dálnici D1 a já říkám, Dano, máš už bylo půl února, máš už nalepenou dálniční známku? A ona říká, je, mám ji v peněžence. No tak to je jedno, v nejhorším. Mám ji do dneška v peněžence. A já jí říkám, tak to máš 2000 pokutu, hezky, zastavíme, nalepíme. A prosím. Zastavili jsme a já na to zapomněla zase. No. Tak jedeme dál. Jedeme dál, no. Počkejte, tak... na co jste zapomněla? No, nalepit. Jo, nalepit. Jste se tak zapovídali, že jste ji nenalepili. Jedeme dál, ano. No. Jeli jsme dál, pak zpátky po vystoupení a teďka jedu zase já další víkend a říkám, Dano, jenom tak se ptám, už máš to známku nalepenou? No, ještě ji mám pořád v peněžence. Ale jo? Už ji mám vyplněnou. Jo, čili už jste pokročila. No ne, ale tam je dneska zajímavý, když se reaguje na vystoupení, třeba navigace. Jak to děláte? To máme výborně zařízený, no. Hanka je dokonalý přípravný navigátor, jo. Takže ona všecko vytiskne. Jo, vy jste ta, co doma si tu trasu jako připraví? Ano, dokonale. Jo. Má několik papírů. Jo, že přijde s fascyklem. Tak. Jako tak. Velitel vlastně. Pak to dám Daně a ta se do toho ani nepodívá, aby navigovala, jo. No ne, vy pak navigujete? No, ona, protože ona to nejen vytiskne, nastuduje, všecko to tam popíše, ale ona ví, jak to tam bylo na tom monitoru. Jo. Když to, já to na tom kousku, jestli tady Benešová a tady je tohleto, jak já mám vědět, odkud jsme přijeli. No, bodej. No, tak já se nedívám. Takže vy jedete prostě, jak to jde, ne? No, já jedu, jak to, a zeptáme se, no.
Čili vy s tím fascikrem té mapy se pak zeptáte, kudy do Šumperka? Tak, no. Ale jako zatím... já jsem v klidu, že jsem to připravila. No, je to perfektní. Kdyby náhodou, tak... Kdybyste uvízli někde úplně osamoceně. Kdybychom uvízli, tak to voláme. Tak během dvou tří dnů byste našli cestu zpátky. Ne, ne, já myslím, že to je jako perfektní, protože přeci jenom má nějakou představu, že třeba když jedeme, já nevím, jsme to, kam jsme to jeli tehdy, někam až k Broumovu, a tak já říkám, jako, je to na Brno, jo? Jo, na Brno, potom na Olomouc, pak tamhle. Takže tu aspoň podstatu to základní ví. No, no, no. A vy, kdybyste jela sama, tak jak byste jela? Já bych sama nejela. Ne. No a s řízením se střídáte teda? Střídáme se, no. A máte k sobě výhrady nějaký? Ne. Bývá to někdy, že jo, že tomu jednomu míň vyhovuje. Já nevím, máš výhrady? Já ne. Ne? Ne, ne. Já taky ne. No. A ta druhá je vzhůru solidárně vždycky? Jo, a nepije. Většinou, a nepije. Nepije taky, no. Taky. A když jako můžete pít, tak co si dáte? Víno? Ano. Pivo, ano. Pivo, ano. Víno, ano, pivo. Ne, víno, ano. Víno. Pivo, no. Ano. A nebo pivo. No, ale... takže pivo, víno, co je prostě... Co je? Tak, no, ale na druhou stranu... Vy vlastně znáte celou tu scénu český pop music od 80. let, že jo? Hmm. A co říkáte tomu, tak ono si to určitou míru velký popularity pořád drží. Je to zajímavý, ne? Že jo? No, je to zajímavý. Ono to v 90. letech tak jako, to vypadalo, že to jako skončilo, ano, ano, máme ano, novou ano, etapu a pak se to vrátilo, nebo... Ale co já už jsem zažila teda, že je mi teprve 35, teda nám, že co kamelie zažili už, tak já mám pocit, že už se to otočilo dvakrát. Jo, ono je to možný, ne? Já vždycky, protože to je ta doba toho diska, byly samý melodický písničky, ty osmdesátky. Ano. Dobře se na to tancovalo a dělá to takovou fajn náladu. Já nevím, jak to vy posuzujete? To se ptáte jednotlivě těch lidí teďko? No začalo tak být to rána, než každý odpoví. Tak já doufám, že když jste přišli, no... A dá vás je hezky, jak tak kontaktujete publikum. To máte z koncertu, že jo? To máme z koncertu, no, no. Já bych začal tamhle. Osmdesátky dobrý? Jasně. Dobrý, tak jo. A tadyhle? No. Takový křížový průzkum, jako. Takže to jedna jedna, nechám to být. No prostě, ale potom se vždycky něco jinýho narodí, ano. Takže i ty, co dělali osmdesátky, tak se snaží nějak ten kabátek poopravit, zjistí, že to bylo špatně. A pak se zase vrátí ty osmdesátky a já myslím, že to žije vedle sebe. Takže ta střecha rupne klidně. No, střecha, dobře. No, takže proč by nerupla si, když rupne střecha? Ptáci jsou pryč, ale mě to napadlo jenom, že jsi takhle ukazoval něco. No. No, já jsem to prostě si řekl, že to zkusím, no. A to se povedlo a já jsem si říkal, když mě vyhodí, jak je vyhodí, půjdu zkusit jinam. A já jsem nebyl daleko od toho, že zůstanu v cizině. To... Jo. No, já jsem si říkal, že... No a ono takhle být sám je docela náročný v 19 letech nebo v kolika? No mě to strašně pomáhá jako doteď. Já si myslím, že to pro mě bude terapie navždycky. Ta samota mě prostě posouvá úplně v každém... Jo. Jako úplně vždycky posouvala. No a pak je teda, ještě u tebe zajímavý, ty jsi vlastně chodil do školy v Brně i v Praze a koukal jsem, že v Praze jsi z toho byl nějaký trošku nejdřív vytřeštěnej z té změny toho prostředí, jako no. Myslím směrem k horšímu. No, no, víte. To je zajímavý. Tak, no já měl hrozně dobrý kolektiv v tom Brně, tak tam byli kamoši, jo, a tady byli kámoše. No. A ono už to samotný zní dost takový jinak. Divně. No tak bylo to jiný, jo, jo. No, takový to bylo, takový. Z vejšky. Jo, jo, jakože jsi přišel od někoho. No, ale jo, hlavně jo. Já jsem opravdu přišel a to seděli prostě takový tři ultrapravičáci, kteří si kreslili Jákový kříže na lavice. Jo, takhle. Pak tam seděli dva kluci v takových... To byla nějaká normální škola nebo výběrová? Výběrová, samozřejmě, že výběrová. Jo, ty výběrová. V Praze jsou jenom výběroví, jsem si myslel tou dobou právě. Proto jsem se toho tak bál. To chápu celkem. No. Jo, takže to vybírají tak dlouho, až vyberou tyhle do té školy. No, vybírají ty nejlepší jednoznačně. No, ale tak nakonec si se na Prahu zvyknou trošku, ne? Docela jo. No. Tak já nevím, jestli já jsem, jestli, jako jaký, co to za výhybku? Jestli jsem jako se vzdálil od toho, co jsem si myslel, že je jako logičtější nebo normálnější a jestli jsem se přiblížil k tomu, čím jsem opovrhoval, nebo naopak. Jako. Jo, takhle, no tak to no, se uvidí dalších 50, 60 letech. No, dobře, tak. Tak ty, když hraješ tyhle ty hezouny
A ty pozitivní, no tak tam to mají ty herci vždycky dobrý, protože těch rolí je hodně. Jo? No. Já jsem právě myslel, že právě málo. Ne, těch je hodně. Jo. Neexistuje hra, která by mohla mít jenom negativní postavy. Můžu zahrát klidně takhle. A co to jako má být? Nic. Já jsem to zkusil. Jsi si zkoušel dělat takovou ošklivoučkýho, jo? Zkoušel na damu právě proto. Ne, to nedělej, tohle není dobrý. Ale to je vrozený, to člověk nějak rovnou vypadá a nikdy s tím nehne. Čili když oni si myslí, že jsi degrie, budeš teď degrie. To jo. No, to s tím ano. Nemá cenu váčit. Já jsem ty zamilovaný nerad, teda já jsem se jim vyhýbal dost, těm zamilovaným postavám. To je hrozně, vlastně zjistil, že mě to baví, poněvadž to je opravdu to nejtěžší, co může člověk to, jako schytat. K tomu ti nemám co říct, já to nehrál, ale ne, to patří, jo, takhle, citlivý špatný herců. Ano, to. Jako ono se někdy dělá, že někdo je tak inteligentní. A kde je ta hudba, když? Je pravda, že se říká, že inteligence není pro herectví přednost. No jak u jakýho režiséra bych řekl? Některý režisér trvá na tom, aby k tomu ten herec došel sám a některý režisér opravdu potřebuje tu loutku, že jo? Ne, ale ten herec může mít určitý zábrany způsobený tím, že je třeba inteligentní a dává si do kontextu jiný věci, zatímco ten jednoducho už skočí na gauč a hraje, že? Náruživýho. Náruživýho nevím, ale prostě říká se to, že nemá tolik jaksi zábran, protože to je to asi je to pravda. Ale vlastně zase je pravda, že inteligentní herec může hrát tak, jak jednoduchý ne. No to určitě, já jsem spíš právě, myslím, že mně se podařilo podle mě obojí, že některé věci jdou tak sami a některé věci prostě to je tak přes hlavu. No ale ty seš ten, co si o tom přemýšlí doma. No, si přemýšlím, no. Že jo? No, přemýšlím. A máš takový ty tendence si to jaksi Opodstatnit a udělat si takový koncept. Udělat si motivace. Mě to vlastně, protože když nějaký český autor napíše scénář, tak to není Shakespeare, takže jako je nutný si v tom najít ty vlastní věci, protože to neodpovídá na ty otázky, které si herec jako pokládá. Ježiš, já se nenudím vás. Neboj, my to vystříháme, než tak, ale ne, ale počkej, hrál jsi někdy Shakespeare? Hrál. Já jsem hrál Shakespeare a jsem si pokládal otázky, co to Shakespeare píše. No a jako herec, který teda samozřejmě nemá skrupule se ptát i Shakespearea, o co mu šlo. A byl jsem dost překvapený, když mě překladatel vysvětloval, o co jde, ale přitom z toho, co jsem říkal, to jasný nebylo. No a to byla jaká role? To byla Trinkulo v Bouři třeba. V Bouři? No. My jsme hráli. A já jsem, aby si nepředstavil, já jsem říkal, smrdí jako ryba. Jako ne zrovna nejčerstvější ryba. A já říkám, co to znamená? On říká, to protože ve středověku se homosexuálům říkalo ryba v angličtině. A dozvěděl jsem se úplně jiný story. A já jsem říkal, a proč já teda říkám, že smrdí jako ryba? Když ten význam je úplně jiný. A on mě zase vysvětlil, ten překladatel, že to ale nejde to úplně zase převést do toho významu, jenomže to by nebyl Shakespeare, takže ono to není tak jednoduché. Není určitě, ale v ty zimní pohádka, co hrajeme v Davidském divadle, tak tam hrajou Florizela a to je odpověď za odpovědí, to je tak přímo čarý, on tak opravdu přímo jde za tím svým cílem. Ale místama on je šikovnej, ten Shakespeare. Jo. Blbě napsal někdy nebo divně jenom ty role, co jsem hrál já, tam byly díry. Jo, no, já to tam našel. Toho samého názoru. To bylo děravý. Jediná postava, kterou blbě napsal, no, je ta moje. A já se s tím přišel a ještě kdykoliv jsem se zeptal, co to je za divnou větu, tak všichni herci na mě udělali. Co se, kreté, neptáš? Jo, jo. No, ale já jsem dělal, že ani Shakespeare nemusel být dokonalý. No ale to, co hraješ tam, tak to je taky pozitivní role, ne? Je. No. Z toho se nedostaneš. Takový, ale to je možná dobrý, že to je vlastně trošku hlupák. Zároveň pozitivní, zároveň romantik, ale to je vlastně spojení takového všeho. No. No ale tak já tě rád vidím, že jsi v dobrým stavu a v dobrý kondici. I s tím úrazem to dopadlo dobře. Že jo, všechno. No. No, tak to je dobře, protože z toho byla maminka nervózní a to chápu. To a taky, že s tím prknem si přestal, to je taky dobře. No, já jsem. Ale ono to nebylo kvůli tomu úrazu vyloženě, to by se dalo přejít, to bylo spíš proces nějaký, který... Já vím, no tak nedá se celý život surfovat, no. Nedá se celý život surfovat. Teda dále je to pak divný, ne? Představ si, že bych odsud odjel na prkně teď.
A dělal, no, že jsem jako já pořád... Já neviditelné holi zase. No, ne, a že by člověk udělal, že jako věčně mladý, no to je divný. To je divný, no, ale tak to některý to umí a daří se jim to. Jo, to jo, to je krásný sport, no ale tak za prvé nebezpečné a za druhý od určitý doby. No to mě to prostě nějak, jsem si řekl, že být sportovec do konce života, že to nějak, mě to nějak... Neštimuje. Že, že to není ono. No tak teďko, co teď bude? Teď bude zkoušení v Davidském divadle Nový od půlky března. Zkoušíme Marata. V Davidském pozor, tam jsou dobrý herci. Jsou, no právě se z toho taky. Tam dokonce by si jim hlasujou, strach. Když se má hostovat. Nebo no, mají ta, tam, tam no mají to je tak... druhá hostovačka, už trošku vím, co můžu čekat, ale zároveň to je ta... No ne, tam je to úplně skvělý, to jsou opravdu, to no. Jsou úplný hvězdy pro mě. Já se taky moc učím od nich. Jo? No je. Jak to děláš? Čumím. Tak mám dlouhý pohled a muzika nehraje. To jsem chtěl říct, ale tam nic jiného nejde. Ještě člověk čumí a pak si říká, to snad není pravda. Že se to ten kluk naučil, no čumí no. Bez muziky. Ne, ale já takhle čuměl na herce taky, když jsem si říkal, to snad není pravda. No to protože já ale si říkám taky, jen, že on to podle mě člověk musí nějak, já teda doufám, že se to dá vstřebat, aniž by o tom člověk věděl a potom se to použije něco jako instinkt, ne, možná. To víš, tam je každá rada drahá. Druhá věc ještě, ono můžeš být výborný herec teď a horší potom, anebo obráceně, tam ještě tohle. No já doufám, že to je obráceně, no. No tak uvidíme. Jak to myslíš obráceně? No, že teda ještě ze mě bude lepší herec, protože teď to zatím nějak teda, no uvidíme, no. Já se nechci tady podceňovat, jako. Já třeba byl nejlepší v šesti. Jo? Já znám jednoho člověka... Pořád dolů, ale já začal tak hodně, že to furt stačilo, jako víš. Já znám člověka, co říká, že dělá kulturistiku do 12 let, pak vypil 5 piv a od té doby nečůral. A teď, teď mě to vysvětlí, jak to souvisí s tím, o čem jsme mluvili. Jsi to tak hodil, hele? Já jsem to právě, a to je ten instinkt, který když se... když se k tomu teď vrátíme, tak já neumím odpovědět. Tak ještě ale trénuji. Někde to bylo. Někde to bylo. Někde to bylo. Tak ještě trénuj. Budu. A, no, ale já myslel, jestli máte nějakou pomůcku takovou mnemo doma, když ten člověk večer si je lenou, že by si malinko přizvednul sebevědomí. No, a jsme o tom mluvili. Ne, ale tak, když to vezmu vážně, tak to, že máme nízký sebevědomí, znamená, že si něco říkáme o sobě, co není příliš lichotivý, ano. Že si nevěříme. Ano. A to si něco říkáme. Takže když jsem si toho vědom, říkat. Tak si můžu říct něco jiného, něco co třeba víc odpovídá realitě, která je. Jo, anebo si říkat něco obráceně, nejseš takovej cvrček. To je blbost. To je blbost? Si myslím, no. Jo. No, protože podvědomí funguje na obrazy, takže vy sice říkáte, nejseš takovej cvrček, ale vlastně slyšíte tam toho cvrčka. Je takhle. No. Jo, jakoby, jakoby když si představíte... Pojď si slona lehnout. No, přesně. A ještě když si lehnu, asi zatleskáme. No, třeba. Třeba. Dobrý den, to... Honzo, dobrý. Asi udělám děko. No, můžu si to pustit z toho. No, ale můžete pustit k sobě ještě. Z audio soupravy, potlesk. To můžete, můžete si to nahrát. Můžete... Večer, že bych no, si udělal ovace před chrápáním. No, třeba, jako... vlastně. Pokud vám to dělá dobře, tak proč jo, ne? Asi mám frenetiku jasný, takovou na spaní. Honzo! No, a ráno vstanu, skopnu no, dveře. No, a tam je taky problém, že jo? Že jeden no. Má sebevědomí, druhý nemá z toho páru, nebo muž jo, žena ne, obráceně. A to taky dělá čurbes, ne? Tak čurbes dělá cokoliv v těch partnerských vztazích. Co... No co tak nejčastěji? Myslíte z psychologického hlediska, nemyslím jako co dělá peníze. Nejčastěji? Ten problém, nebo... No třeba ty peníze, které jste zmínil, vlastně pak dělají taky problém v té psychologické rovině, jo. Protože pokud se žena nemůže spolehnout na to, že bude mít na nájem, tak, což se děje kolikrát, tak je to blbý. Tak, Ale... No a tak tam těžko psychologicky zasáhnete, víte, co ne? Nejčastěji ve vztazích jsou špatná komunikace, nezvládání hádek. Špatná komunikace, co to znamená? Špatná komunikace znamená, že se neslyšíme, že si nerozumíme, že muž říká A, žena slyší C, nebo žena no, ne, říká se, A, muž slyší C. Křičíme, aby jsme se slyšeli. Tak no, si, ale jestli oba křičíte, tak se neslyšíte. No, my křičí jeden, pak křičí druhý. No, no a protože to drží a pak začne řvát. Ne, my křičíme, aby se nestalo, že se neslyšíme, že jo. Cože? Že křičíme proto, aby se nám nestalo, že bychom se neslyšeli. Právě. Tak si to radši nakřičíme do hlavy. Jasně. A jsme měli jistotu, jasně. Že to ten druhý slyší. Jo, jo. No. To, že to jsou všechno důležité věci. Ano, že? Ale zároveň to má, to člověk dělá ve chvíli, kdy má pocit, že není slyšený, takže no, byste možná nekřičeli. To... Ne, tak to my jsme asi do lidská dvojice, my jsme to mohli učit, ale... Tak,
Takže špatná komunikace, že se lidi neposlouchají. Že se lidi neposlouchají. Ale co to znamená, že se neposlouchají? Ona mu řekne, no, takže... tak jsem už 2 měsíce nikde nebyla večer nebo třeba, něco. Třeba. No a on, to, že špatně... A on řekne, no to víš, já mám práci. No co má dělat, když má práci? No tak víkend třeba nemá. Ale třeba má večer i o třeba nemá. No tak když má i o víkendu a neodpočívá, tak bych hledal, co by měl udělat pro to, aby odpočíval, protože takhle nemůže fungovat dlouho. No dobře, a tak dejme tomu, on si pak udělá to volno jeden den v tom měsíci, aby s ní teda někam večer šel s paní. No vezme ji někam do divadla, ona se tam posadí a řekne, mě to nudí, Jardo. To má těžký chlapec pak. No čo? A může jít k vám. A pošle, vezme tak i paní. Tak jsem si, pane doktore, udělal to volno. Je to včera tak? Jsme byli na opeře, jak to dopadlo. A ona to zkazila. No? Myslel jsem, že něco bude a ono nic. No nevíš, se k sobě prostě nehodí některý lidi, ne? Tak je to tak, můžou se lidi blbě vybrat. No oni se většinou blbě vyberou. No to jsou zase statistiky, o kterých... Je to tady. No je to no, tady. Já... No ne, tak statisticky je to 50% se rozvádí, známe. Jo? I víc. I víc, no. A pak zase hledají, ale... A to neznamená, že si blbě vybrali, to znamená, že třeba nemají kapacitu na to s tím dál pracovat, jak opadne akutní intoxikace, já vždycky říkám zamilovanosti akutní intoxikace, protože to je podobný stavu kokainu, když si dáte kokain, tak prosím vás, to je dobrý návod na drogy tohle. No tak je to hormonálně podobný stav, když jste zamilovaný, jste, že jo... Nemyslíte nevím, úplně jasně, vy, ale, no, jo, tak, když se zamilujete, tak fungujete jinak. No, já teda kokain taky neznám, takže já to nejsem schopný porovnat. No, a mohl bych to zkusit doma, jestli budu vypadat zamilovaný. Přesně. Ale já to chci říct... Dobrý! Pojď sem, ty krásko! No, ale... Takže zkrátka, až opadne akutní intoxikace. Jak dlouho trvá ona asi? No tak každému někdo týden, někdo měsíc, někdo rok, někdo dva, někdo tři. Ale 5 let, 7 let, 10 let už asi ne. Ne. No, takže pak to je to místo, kdy už ten vztah je potřebuje nějakou péči, nějakou výživu, lidi na to musí nějak pracovat. A když to nedělají... Já bych máte divný, ne? Jako vy s někým žijete a pak si řeknete, no a teď už začíná facha. Teď už musíme pracovat na tom vztahu. Jarunko, chtěl bych si s tebou promluvit, jako, nebo co to je divný, ne? No takhle, když to řeknete, tak je to divný, no? To je taky divný, no? Už nás to opadlo oba, no, hlavně mě teda, takže pojďme, jako... A tak kdybyste to řekl takhle, tak super. Kdybych to řekl takhle, no, tak jasně. Je to super. No tak protože aspoň říkáte, že už vás to nebaví, myslím to, já vím, ale ta Jarunka se otočí a skočí z okna. Ale... Proč by skákala z okna? Myslíte, že by neskočila? Já myslím, že ne. Vy nějak znáte blíž? To, psala mi. Ale no, to je důvěrný. Ne, ale no. Jsou tam nějaký schémata, které se objevují často? Schémata v čem? No v těch poruchách vztahu. Takový, který jako se vám objevují často. No a to je... Jak říkáte, teda peníze asi, že jo, tak to... A nevěry. A nevěří. Nevěří. A to je právě místo, kdy to ty dva neřeší a pak se samozřejmě objeví zase nějaká jiná nebo nějaký jiný, s kterým to zase... A vy to tam, co na to máte za recept? Na nevěru? No. No, ten recept nemám. No, on si třeba tou nevěrou honí sebevědomí, že jo? To je možný, no. No tak, on může říct, že to dělá na základě léčení u vás. To může, no a já naštěstí nejsem zodpovědný. A už se vám stalo někdy, že třeba paní vám řekla nějakou výhradu vůči tomu? To určitě. Jo, no, se vám jasně, stalo. Jasně. Tak se děje, když s jedním člověk, no. s jedním klientem člověk pracuje, že se třeba ten člověk nějak mění k nelibosti toho druhého blízkých. Jo. A to se vám stalo, že ona mu řekla, to jste Jardu pěkně zřídil? No tak neřekla přímo Jardu a zřídil, ale jo. něco no, podobného. A co vám vytkla? Jako, že jste to změnil? Že už není co bývá. On je to spíš obráceně, že si třeba chlapi stěžují na to, že ty ženy jsou víc samostatný, že jo, myslí víc na sebe. Vy mu učíte do ženy taky, jo? Tak když přijde žena, tak mu učím do ženy, no. Jo. Jo, a ona mu takhle spichne před očima. A on je, co s ní ten psycholog dělá, že? No, tak... No a zastaví se jako, že by řekl, pane doktore, jak si to rád vyjasnil? No, tak mohl by, já jsem zvázaný mlčenlivosti, takže s ním moc nemůžu mluvit o tom, o čem. Mluvím s jeho paní. Tak, no dobře, tak vázanej jste, no, ale že jo. Vázanej, no. No vázanej, tak. Co? No, nebo život potom, nebo tak, tak. Kdyby na tom hodně lpěl, ne? Kdyby na tom hodně lpěl, tak i tak, no. Že bych chtěl vidět, jako jak Zdenka to myslí, nebo tak. Tak bych se s nimi domluvil na párový terapii. Na párový, to přijdou oba. Jo. A s tím, že mám pak domluvu, že když přijdou oba, takže mluví oba spolu a že já nemám žádné tajnosti před ním, takže můžu mluvit s ním i s ní o čemkoliv, co jsme mluvili s ním. Aha. Takže to je pak možný.
No a je to úspěšný? Jako... Jde co, já mám tu lidi, kteří se vracejí, tak ty si to pochvalují, a lidi, kteří se nevracejí, tak tam nevím. To nevíte. Jestli skočili z toho okna, jak jste říkal, nebo jsou spokojení. Tak to se musíte dívat na... Zprávy, no jo, jenže nemám to... televizi. Je, to jsou moji všechno tady. To je vlastně je jeden. Kompletně minulej týden v ordinaci, člověče. No tak ono z novin to nezjistíte, tam se jenom zkratky, že jo, to byste musel si nějak vyjednat někde, že by vám dávali ty soupisy, že by člověk viděl, jak se mu daří a nedaří, ale... Proč nebo že mají nějaký potíže, no tak jsou to mladí lidi, třicátníci, kteří no, jsou spolu pět, šest let. Oni spolu žijou a vás se chodí ptát, jestli se k sobě hodí. No tak já jim to samozřejmě neřeknu. Ale pomáhám jim rozproudit jejich komunikaci, protože kolikrát se lidi bojejí. Oni mluví... jsou spolu a mají problém no? spolu komunikovat, no, tak jdou k vám. No, jasně. No, tak ty bych poslal na nějaký horší oddělení ještě. Jo, no, já ne. Já si myslím, že to je fakt potíž velkého množství lidí, že spolu vlastně nemluvíme opravdu o tom, co bychom potřebovali. Teď se jedou mobily a displeje, že jo? Tak no, viděl no. jste to? To já viděl. No. Jsou spolu v kavárně a oba no, jasně. jedou. Jasně. Píšou si. No. No ne, oni no, možná si četujou, ale tak to má taky... Zomova to znám, že to, si píšou... Zomova, vaše paní pořád, ne? No, od těch dětských jak odbíhá. No, sebevědomí. Dobrý, nahoním si, nahoním si vždycky. Večer. Jo? A paní je taky sebevědomá, no tak... Tak paní ho trošku nahoním já. Jo, vy, to, jo. Ten chlap musí dělat nahonit ženský sebevědomí. Jo, dobrý miláčku, dneska dobrý, se zoblíkal, hezký. Vy se u vás rodině staráte vlastně o sebe. Takový honit sebevědomí rodiny. Tak já myslím, že chlap by se měl starat o svoje sebevědomí a o sebevědomí své ženy. Ne, to určitě, to má i děti. I děti určitě no. taky. Ale to potom spíš to nezmrvit, to přirozený sebevědomí, který ty děcka mají. Když mluvíte přirozený, jste řekl, tak já jsem se úplně lék, ale... Jo? Proč? Proč jste se lék? No nevím, protože vy no. máte tak zvláštní gesta a výrazy, že já furt mám pocit, že míříte jinam než já. Jo. To já ten pocit nemám. No, to je můj problém asi. No, asi mám na vás malý sebevědomí. Nebo je to možný. Pak jsem měla gymnázium, to bylo o tři kopce vedle. Zase se běhala na poslední chvíli. Tam už teda to bylo horší, protože tam byl jeden profesor, který už byl na mě alergický, takže on jako když měl službu a tak jako držel ty hodinky a jako zapisoval, kdo přišel pozdě, tak jen mě viděl ze zarohu. Tak už psal bez ohledu, že jsem třeba přišla za 10 minut 8. A viděl, že vybíhá. Viděl, jako... že mě už zavíral dveře, už zapisoval. Ale běháš. No on to bral, že když jste se objevila, že už je pozdě, no. No, no, ale přitom jsem říkala, ještě není, to jsem zrovna já stíhala. Já vím, no, debílek, no. A když tak... stíhá vlak, běhá, já už sedím ve vlaku. Jo, vy už odjíždíte. Za minutu odjíždí. A vyběhne. A Dana nikde. No dobře. Načeš najednou telefon, kde jsi? Říkám, sedím ve vlaku. Ale tak vy myslíte, že tu kondici vám vlastně... Tak dá se říct, je to díky tomu, že chodíte všude pozdě, to vás nutí běhat. Tak. Ale my, když jsme se naposled viděli, tak to si vypadalo, že budeš takový sportovní typ. Jo. No, no tak však já jsem, nebo... A Šanta vždycky říkala, že jsi byl, ale pak ty jsi měl nějaký malér s tím prknem, nebo co, že jo? No to byl, no. To byl malér, no. To bylo já jako vážný, to bylo na, no bylo, no. Tak já jsem to trošku přehnal, já jsem se přecenil trošku. Což se stává nám všem. To se stává někdo. A na tom prkně je to blbý, protože pak si byl v nemocnici. Jo. A nevypadalo to dobře, nebo bylo to... No, tak vypadalo to na zranění začátku, vážný, no. Na začátku to bylo velmi na začátku neující. To bylo koleno, a pak jsme zjistili, že žebra, a pak nakonec i obratel. Obratel. Ty páry třeba. Já mám štěstí na to, že mi chodí jak mladý, který chodí v rámci prevence, což je bezva. Právě chodí v rámci prevence, no, jako, aby se nepohádali. No tak jako hodíme se k sobě nebo nehodíme, když si jo, pořídíme takhle. Třeba dítě. Oni se takhle chodí k vám ověřovat. Některý, jo. Vy jste ženatý, pane doktor? Ano, ano. Jo, a dobrý? Jo, jo. No. Paní se neléčí nikde? Nebo... Zatím ne. Vy taky ne? Taky ne zatím. No ale... Protože to si vždycky říkám, že ten psycholog někdy je dobrý, že to má doma dobrý, a někdy si říkám, to je blbý, protože on, kdyby to měl doma blbý, tak má lepší pochopení pro ty pacienty. No, taky mám nějakou zkušenost. No, právě. Máte blbou nějakou? Jo. Jo, tak to je dobře, no, že takovou na tu praxi máte. Jasně. Vy byste potřeboval mít různě pestně blbou zkušenost, abyste mohl... No, to je jedna věc, ale druhá, já mám zase to štěstí, že mám ty blbý zkušenosti před sebou, takže vím, na co si mám dát majzla. Vy je máte před sebou? No tak když přijdou ty lidi a povídají ty potíže, s kterýma má, já mluví o těch krizích, které přichází. O těch, jo, a jsou to od těch 20 do těch 60 lidí zhruba, nejstarší pár. Po 60 se už nechodí.